A teď pozor, máme tady našeho reprezentanta Pavla Kašku, 18-letého rodáka z Prahy. A protože trénuje na HASu pod trenérem Miroslavem Manem a František Pechar ho tam pravidelně vídá, tak si tohoto 187 cm vysokého, tady je trenér Man, vysokého habána určitě s chutí okomentuje. Já jenom dodám, že jede na Sindibáda soundtrack od dvojice Gregson Williams, premiéra na mistrovství Evropy. Včera se Pavlovi krátký program nevydařil, dle jeho představ zcela určitě. Myslím, že dnes by mohl jít zcela bez nervů a takzvaně se sám sobě rehabilitovat. Má na to, v nohách to má, takže věřme, že to bude lepší. Je 21. poklad takové. Trojitý luc a trojitý tlup v kombinaci na úvod. Dvojitý akce Pauzen, dvojitý tulup, škoda, tam bylo dlouhé čekání, opět to hluboké koleno, jako včera. Dvojitý akce Pauzen. Pirueta se změnou nohy. Kroková pasáž po kružnici.
je tady závěr volné jízdy Pavla Kašky, českého reprezentanta, tak bylo to rozhodně lepší než ten včerejší výkon v krátkém programu. Samozřejmě byly tam chyby, byl tam i pád, ale rozhodně to Pavel nevzdal, bojoval. Na konci tam byl zařazený velice pěkný trojitý Rittberger, tady je trojitý Lutz s trojitým Tulpem, tam byla trošku delší ta doba čekání, dvojitý Axelpausen, trojitý Tulp, tam bylo dlouhé čekání a tady byl právě ten nezdar, nebyl to ještě pád, ale zcela čisté to také nebylo. Takže dobré, říkali, že je velký bojovník, že má výborné piruety, že má velmi dobrý základ na skoky a skvělé páky. To je to, co v podstatě ty už si říkal, že tam ta nováčkovská dáň pochopitelně si vzala svých pár procent, to je přirozené, ale bojovník to je v každém případě, tohle byl nepříjemný pád, to bude jednobodová ztráta, ale zapsal se zcela určitě dobře a už tím, Františku podle mého soudu, už tím, že postoupil a překonal 8 borců, kteří vypadli v té kvalifikaci podobě krátkého programu a jede finále, to je úžasný. Ano, rozhodně je to úspěchem, že postoupil do hlavní soutěže. Samozřejmě chyboval v krátkém programu, ale chybovali jiní, chybovali velcí mistři. To se stane každému, je to sport a tak, jak jsi ho komentoval, to je jeho první start na mistrovství Evropy a to nikdy není procházka rajskou zahradou. To je prostě jiný start než na jakémkoliv mezinárodním závodě. Je to prostě mistrovství Evropy. Nebo 18. Tři olympiády může zvládnout. A pokud by to bylo nepelovským rytmem 22-21, to bychom se vůbec nezlobili. Dál by zkuštěch 51-49. Je výš než Domaňsky byl. Ale tady to je trošičku horší. Takže 99, 58-33 po srážce. The total score is... Reprezentant Czech Pavel Kaška uzyskał w programie krótkim i dowolnym 35 punktów i 89 centy. Zajmuje drugie miejsce.